Vedoucí Plzeň, která vyhrála 11 z dosavadních 12 odehraných kol, přijela do Edenu, kde se jí dlouhodobě nedařilo. Pikantní byl zápas pro několik hráčů na obou stranách, ať už pro exslávisty Jana Sýkoru a Pavla Buchu, nebo bývalého kanonýra Viktorie Michaela Krmenčíka. Ten ale v úvodu zůstal pouze mezi náhradníky. Ještě než se Radim Řezník stihl rozehřát do provozní teploty, už mířil do sprch. V 9. minutě totiž ostře dojel Ševčíkovu holeň a po intervenci systému VAR byl vyloučen. Po 20 minutách to zkoušel Alexander Bach ze standardky, s jeho dalekonosnou jedovkou si ovšem Staněk poradil. Slávisté měli územní převahu, do vyložených šancí se ovšem nedostávali. V 31. minutě nic nevytěžili ani ze zmatků před i uvnitř pokutového území Západočechů. Úspěšný nebyl posléze střelecký pokus Tarase Kačaraby, který Staněk bez potíží kryl. O poznání nebezpečnější byl střílený centr Ondřeje Lingra z ostrého úhlu, který Staněk vyboxoval. V závěru poločasu mohla udeřit oslabená Plzeň, jenže Lukáš Kalvach nestrestal hromadu faul a z hranice 16 nastřelil zeď bránících hráčů. Po změně stran přišla další šance Viktoriánů. Po Sýkorově rohu se Lukáš Hejda odpoutal od Lingra, jeho hlavičce ale chyběla potřebná razance. Následně šermoval nebezpečně vysokou nohou kolem hlavy Moskery u Bung Ekpai. Na kontě už měl přitom žlutou kartu. Po hodině hry na olajinku v centr vyskočil Lukáš Masopust a hlavičkoval jen těsně nad. V 65. minutě se už sešívaní dočkali. Na ránu Nikolaje Stanča po Ševčíkově rohu ještě Staněk stačil, na dorážku Ondřeje Lingra už nikoliv. 1-0 pro domácí. Čtvrt hodiny před koncem Kopic vysunul Milana Havla. Tomu dýchal na záda olajinka, v pádu plzeňského beka ale prsty neměl. Nejblíž vyrovnání byla Plzeň v zápětí, Sýkorův nákop odrazil Ousou a po střetu Hejdy s Kačarabou se ocitl v palebné pozici Jean-David Bogel, jenže mířil jen doprostřed. Poslední plzeňské šance na vyrovnání vzal v 81. minutě Luděk Pernica. Ten si počíhal na Srdžana Plavšiče a věnoval jeho kotníku péči, kterou sudí Franěk ocenil červenou kartou. Definitivní pojistku mohl přidat Plavšič, avšak nedokázal usměrnit Traorého střílený pas do poloodkryté brány. Kartová šavlovačka nebrala konce, červenou kartu uviděl i Jon Moskera po svém zákroku na Masopusta a hosté dohrávali pouze v 8. Tečku za extrémně vyhroceným duelem udělal Michal Krmenčík, ten využil přihrávky Stanča a překonal Staňka. K tomu se rozhodně nedržel hesla, že góly proti bývalým klubům se neslaví a radost si se slávistickými fanoušky vychutnal plnými doušky. Slávia porazila Plzeň 2-0. Deník Sport ohodnotil úroveň střetnutí známkou 5 a hráčem utkání vyhlásil Ondřeje Lingra, jemuž udělil 7.